Nazdárek lidi, tady je Jiggy a já vás vítám u dalšího dílu z Train Simulatoru 2016 a dnes se projedeme na trati PBO, Pardubice, až Česká Třebová, teda kam je to až hotový, samozřejmě tak do Český Třebový z Pardubic. Máme tady takovou perličku, jak už jste viděli, co to je? No, vidíte, už ji vidíte? A už to vidíte, to, nádhera. Opravdu nádherný, kdo to nepoznal, tak asi neumí. Asi neví, co to je život. Je to samozřejmě retro ESO. Má to taky mouchy tady, že takovou krásnou mouchu, že není vidět tohle. To značka ale tady z boku je vidět, takže úplně super. Tak. Kdybyste se ptali, kde jsem ji sehnal, tak nevím, protože mi ji poslal Percy. Takže obracíte se na Percyho. Nebo já se zeptám a možná vám ji dám do popisku videa někam na Ulož to, nebo... Prostě někam, já se ho zeptám, takže jestli tam nebude, tak tak to tam radši nedám, a jestli tam bude, tak to tam dám prostě tak. Tak, tam můžeme otevřít dveře, tak, lokomotivu už jsem si navodil předem, takže tady můžeme. Takhle, dobrý. Takže zapneme ovládání pultu, krásně, nebo aktivaci pultu, tak zvedneme oba dva sběrače. Zapneme střídavinu, že jo, protože tady je střídavina, kecám, stejnosměr, protože tady je stejnosměr, nečekaně. Tak to máme, zařadíme směr, ventilátory, automatika, světla, takhle to trošku podsvítíme. Za ten Train Simulator to je jaký nezvyk, když jsem to teď, jo, to necháme zabržděný. Když jsem to teď docela dlouho nehrál, se to trošku stiším, čekejte no. Jo, dobrý. Tak, zkouška zvuku, jo, paní tady krásně, úplně nádherný retro, je to fakt. Je to teda repaint na 362.078, prostě na tu takovou tu 362 jedinou. Myslím, že je to 078, teď si nejsem jistý. Tak. No a tady je ARR konečně. Není to jak MSTS, kde tam není. Tak. Super, tady už tu můžeme poruchu vypnout. Tak, tohle máme uvolněný. Tohle taky, no jinak bychom to nenastartovali, nebo nastartovali, jinak bychom to neaktivovali. Tak otevřeme naposledy dveře. A aby jsem vám řekl, jakým rychlíkem jedem, tak je to teda smyšlený, můj smyšlený rychlík. A zastavujeme Pardubice, teda odkaď vyrážíme. Asi bychom měli vyrážit z Prahy, ale to je jedno. Takže Pardubice, Choceň, Ústí nad Orlicí a Česká Třebová. Tak, super, kde teda končíme. Nádhera, tohle máme odbržděný do jízdní polohy. Můžeme se, jo, tady to nejde, tady to je, jak se to dělalo, shift, jo. Dobrý. Tak, počkáme, až se zavřou dveře, dobrý, už se zavřeli. Takže schodíme přední sběrač. Počkejte ten zvuk, ten bude úplně super, ještě ne? Je, to nechci. Je. Ježíš, to je boží. No, to je nádhera, tak. Jo, v MSTS se jsou taky dobrý zvuky, ale tady prostě to nemá konkurenci. Nemá to prostě konkurenci, tak. Rozsvítíme si reflektor, protože ten, když ho vypnete, tak je taky takový prostě zamalovaný, ale jako podle mě je takový mouchy oproti retro ESu, když ho máme takhle kompletně, myslím si, že to vůbec nevadí. Tak, si budu muset zvyknout, že živák se nemačká Y, ale Q, no, to se nějak zvyknu snad. Tak, jo, počkej, takhle vlastně, dobrý, tam můžu ještě nechat. Tak. Super. Pak se asi bychom mohli zapnout i automatiku. Možná i teď, že bychom jí zapnuli automatiku. 40. Jo, ona se nám to nastaví takhle. Možná bychom mohli zapnout automatiku teď na těch 40. Sice tady bude už 100, tak můžeme výběh. Já to vypnu, pojedem na ruku. A konáme tam druhý stupeň a můžeme jet. Sice tady bychom vlastně měli jet asi těch 40, co? Ne, neměli, tady už jenom má stovka, tady už můžeme jet. 40 bylo na ty vyhybky jenom. Můžeme se přesvědčit i tady. Ano, stovka je tady. Jo, jo, tyhle trati znám. Kvéčko, ne Y. Ještě, že Y nedělá, já nevím, třeba rychlo brzdu. Tady, to by bylo horší. To by bylo trošku horší. Jinak maximální povolená rychlost je 140 díky lokomotivě a vozům i, protože tyhle mají maximální taky 140. Dobrý. Jinak, co jsem neřekl ani jaký máme vozy, tak si to stopneme takhle přes pause break, tak máme teda lokomotivu, ale tak. A vozy máme Ačkovej, pak máme AB a pak máme BDS
a Bčka potom. A body se v Najbertu takhle krásně. Tak, tady máme 160 krásně, takže trošku zpomalíme, ať dojedeme nějak. Dobrý. Tak, já se těším třeba, až udělají taky VTB kabinu, VTBčkovou kabinu, to by taky mohlo být dobrý. To by bylo taky super, no. A třeba si slash udělají a bude to krásně komunikovat spolu, třeba jako Railjet, jo, to bude úplně super. Tak už tam máme 100%, ok. To je škoda, že se nedá pak nastavovat ten poměrný tak to by bylo úplně super. To už bychom jezdili jenom na automatiku. To je pravda, že bychom pak jezdili už jenom na automatiku. Tak. Náhledy se musí fotit, jo. Dobrý. Tak, super. Jo, jo. Já bych řekl, že tady dáme asi automatiku. Na těch 140, ať to není to. Ať to je trošku, no i ta automatika trošku, ne blbne, ale jakože není úplně ještě hotová. Protože v reálu by měla fungovat, že můžete si i tím kontrolérem přidávat. Tak, že si můžete vlastně do toho přidávat i tím kontrolérem, tady to nefunguje, tady jak zapnete automatiku, ta kontroler se vyřadí. Teda doufám, že to takhle, ale je na videích jako z kabiny, moje ze stanoviště jsem viděl, že si přidávali kontrolérem a v reálu to asi funguje, takže takhle. Tak Pardubice Černá Zabory. Jej, my jsme si nenastavili počet náprav. No, tak máme jedna... Vydržte. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. 7x4 je 28, takže super. Vidíte, i matika se vám hodí k počítači, k simulátoru. Jste nevěřili, co? Tak zkusíme pomalu jízdu tady, třeba tady od té budky. By měla za chvilku zasnout. Jo, funguje. Super. Nádhera. Tak, takhle to schodíme zase na dva, to krásně vyjede na těch 140, tak to necháme na těch 140, prostě takhle to necháme a super, doufám, že jste se krásně dočkali teda Train Simulatoru. Nečekal jsem teda na ESO, tohle to jsem nevěděl vůbec ani, že to našel Persi někde na úložtu, ale už tam prej ten soubor není, takže nemusíte ani marně hledat. A já mám ho, uvidím, já se dovnu s Persim ještě a uvidíme. Buď to máte v popisku videa, nebo ne. A myslím, že bych ho tam mohl dát. Tak, nádhera. Co jsem to chtěl ještě říct. U něčeho jsem to skončil. Jo, že jsem čekal vlastně na u Train Simulatoru na nějakou tu pecku. Aby to bylo prostě o něčem, že jo. Aby jsme nejezdili furt třeba 150kama takhle, že jo. Lepší je na nějakou pecku počkat a... Super. Tak jinak doufám, že u tohohle videa bude ohromný počet lajků, protože jestli jo, tak poznám, že vás to ohromně baví, ten Train Simulator a bude teda další díl z Train Simulatoru. Já nevím, proč jsem ho teď nějak nenatáčel, ale jak se teď to nějak jak tak zjišťu, tak je úplně boží, takže určitě čekejte další videa. Jinak teď nevím, s čím bychom mohli, to můžete ještě tak napsat do komentářů. Jsou kostinice, ne? Nebo co tam je? Snad jo. Jak jsem chtěl říct, že tady máme reálný díl zase jako MSTS. Kdo nesleduje, tak doporučuji fakt sledovat. MSTS teď je tam hrozně srandy, nový série, takhle. A když vás baví vlaky, že jo, tak proč se nedívat i na MSTS. Tak, ale myslím si, že se všichni tak nějak díváte na obojí. Tak, super. Tak, kostinice krásně. No, choceň ten bude za chvilku, no, choceň ta bude za chvilku. No, za chvilku taky, jakože ne úplně, ale dejme tomu. Tady je ten... jo, tak tahle trať by potřebovala, já se těším, až bude ta trať do Kolína. Doufám, že se rozšířuje, já teď nevím, jestli autor vůbec není dělá. Možná ne, ale... To nevím, no. Můžete mi napsat, kdo to ví, tak mi to můžete napsat. A jestli se rozšiřuje, tak byl bych možná radši, kdyby se dělala směrem do Kolína, než jako na třeba Zábřeh na Moravě nebo na Olomouc, jakoby směr. Bylo super, kdyby... Dobrý. Bylo super, kdyby vyšla aktualizace téhle tratě
a byla by do Kolína a do Olomouce, to by bylo úplně superový. To jo. Protože to tyhle rychlíky, že jo, to by bylo super něco. A já tak já někdy věřím, že bude vlastně do Train Simulatoru 16 něco jako třeba trať 321 do MSTS. To věřím, že určitě někdy něco takového bude. Přece jenom MSTS, jak už je starý, že jo, z roku 2001, takže je to 15 let. Takže až bude zhruba rok 2030, tak tato hra bude taky mega stará. Tak proto. Takhle krásně. Moravany. Tak, takhle si to necháme. Takhle. Nějaký pak náhled musím vybrat. Uvidíme jaký. No tady je taky možná až bez právy někde, nebo v tom u Tichý Ordice budu fotit, tady je to takový furt rovný a takhle. Tak, jak to krásně bzučí ta lokomotiva. Jo, ESO nádherný, prostě retro ESO. Je to bomba. Krásný. Tady nějaká... Je, tady to vlastně nejde takhle přepínat ty pohledy lokálka. Tak, stavačka nesvítí, dobrý. By byl docela problém, jako kdyby svítila, protože jsem s ní nějak ani moc tak jako nepočítal. Tak já to zapnu takhle na R-ko. Ať se to, nebo vlastně on se trofouká do 10, vlastně to, jo, takže v pohodě. Jinak tady tak, tady úplně luxusně fungují brzdy oproti, víte čemu, Open Rails, takže to je super. Já dofoukal, výstraha jo, co je jaká výstraha jako? Jaká výstraha? Počkejte, jaká výstraha jako? Nebudou to zase ty blbosti, očekáme 80, cože? Že mi se tady jednou stalo, že mi to normálně házelo, prostě jako že jsme jeli 100, těch 160, nebo kterých se tady má jedna, jenom mě to hodilo do vyhybky, a tak naštěstí, že tady upozorňovadlo. Ještě se brzdí, měl tady dynamika, dobrý, já už jsem se lík, že to má 4 bary. Jo, tady dynamika taky funguje úplně luxusně. Ne, já vím, co tady, já vím, kam jedu. Čím se tady zobrazuje F1? Jo, tady to není, ale vím, že jedu teď do odbočky, pojedu doprava. Doprava bych měl jet. Tak. A co uděláme? Tak se tady navolíme. Co to je? 60, 80. Jo, to jsem mohl na jízdu jenom dát, ale to je jedno. Tak, 80. A očekávě 80. Tak já se těším, až bude ARR umět brzdit, protože teď, jak neumí brzdit, to je taky na nic. Jo, to je taky na nic, jak neumí brzdit, protože... Sice máte HRR automatickou regulaci rychlosti, ale stejně si to musíte hlídat. Takhle si přejezd, takhle. Tak takhle přejedeme doprava. Sice nevím proč, ale dejme tomu, že nějaký výluky a krásně 80ková výhybka, to je úplně luxus. Doufám, že tady ještě nepojedem doprava. Ne, dobrý. Dobrý, nejedem, takže v pohodě. Uhersko, krásný. Tady jsou superový ty perony, sice nevím, proč tady jdem takhle u těch peronů, ale dejme tomu. Tak. Tak, a tady se to musí trošku promáčknout. Nebo promáčknout trošku dílu držet, ať se to dostane jakoby dolů. Tak. No já vím 80 nebo já to vím, jestli to furt pamatuju nebo je. Tak, ještě, že nám to ukázal, doufám, že už pak nepojedeme do odbočky, jinak bychom měli zpoždění a tenhle díl by byl mega dlouhej. No, on bude možná stejně dlouhý, protože já pojedu až do tý, že jo, do... Tak se můžeme podívat. My to tady uvidíme. Tak, my jsme i na konci na prvním stanovišti, tak to... Tak a jdem 140. A jdem rozbal to trošku zapískujeme, ať nemá problém, nebo ona stejně nemá problém, jo, ale dejme tomu. Tak, se líbilo, jak prostě, když vyšlo to ESO, tak jsem vůbec nevěděl, co je tohleto, co, čemu to slouží. Tohle nevím, čemu je stejně VZ-ko, tak to bude asi něco s tímhletím. Jo, to bude možná těch, ne, to je blbost, to se tady asi nepřepíná. Se přepíná spíš. No, já nebudu tady dělat ze sebe
Jo, 50 Hz nebo 70. Podle mě se to přepíná možná na tomhle. Těch 50 Hz nebo 70 Hz, ale nejsem si úplně jistý. Takže to mi můžete napsat, jestli to víte. Takže volno super, takže nepřijíždíme na žádnou jinou kolej. Tak, krása. Necháme tam zase 140. Já bych si vypnul živák, a když vlastně nemusím se vypnout, můžu mačkat takhle přitom. Teď se to trošku zasekalo, takže mi nešel trošku zmáčnout živák, nebo nešel, já jsem vždycky tak jako zmáčnul a hrozně lehce. Ten se tady fakt potřebuje držet, aby se to pustilo. Teda aby to potvrdilo jako toho živáka. Tak. Já tady, když jedete mimo se to se, tak je to stejně to líp udělaný. Tady budova. Jo, neboj. Tak, super. Super, super. Můžeme trošku okno si stáhnout. Si tady vyvětráme a můžeme takhle zavřít. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak jo, pomalu jízdu, tu použijem. Já furt mačkám to Y. Zase očekávám 80, no tak. Ach jo. Tak za to se omlouvám, ale já jsem tam normálně dal jako tu jízdu, ať jedem normálně do Český Třebový, ale ona nás to jazdí takhle přes ty koleje kvéčko. Takže za to se omlouvám, ale nechci do té zatáčky jako ignorovat úplně ty rychlosti a nechci do té zatáčky vlítnout 140, jo. Se taky mohl hezky stát, že vylítnem. No, asi bychom, no, možná bychom, no, i když je to 180, 180, je to 80, takže, a když jedeme 4, jacho, znovu, je to 80 výhybka, a když jedeme 140, tak by to jsme zase nemuseli úplně vylítnout, tak. Super. Tak. Ty živák po nás chce furt. Tak. To proč tě furt musíme mačkat? Nebo spíš já musím mačkat. Tak. Jedem. Zámrzk. No, no proč nás vedeš jinudy? V zámrzku. To je tohle 80 výhybka. Ale tak vlastně jo. Možná jo. Tak. Si trošku šupnu tady klávesnici, protože mě to hrozně tlačí do kabelu ty ruce, které mám. Co jsem to řekl za blbost, nebo ne? Řekl jsem blbost, nebo ne? Asi ne. Prostě tady mám kabely na stole od mikrofonu a ke sluchátkám a když se opírám o ty kabely, tak mi to docela tlačí do té ruky, ale to je můj problém. Tak. Tak. EDBčko můžeme dát do normální polohy, do neutrálu. Ty kráso. 80 a očekávají 80 na nedostatečnou zábrznou vzdálenost. To bylo návěstidlo. Jo. Doufám, že se... Jo, dobrý. Zrovna když jsem dal, tak jsem dal to. No, to je jedno. Nic se nestalo, takže... Tak tady můžeme na výběh, nastavíme tam 140. To úplně nezrychluje, nebo takhle to zrychluje na těch 80. Tak. Tady počkáme jenom chvilku. Takhle. Dobrý. Já si myslím, že můžeme jet... No, myslím, že hezký zpoždění jsme se nahrabali, tak 5 minut minimálně. 5 minut minimálně možná, no. Tak můžete si to někdo zkusit. Můžete vědět vlastně čas, kdy vyjíždíme a můžete jet rovně a můžete mi pak napsat, jaký zpoždění jsme měli. Takže super. Tak tady je Dobříkov Uchocně, ne, myslím. No, to se nedá přečíst, jo, Dobříkov Uchocně. To musíte si mají lepší tyhle popisky. Ale jsou tady mají hezčí, takový se mi zdá. Tohle máme plý, dobrý. Dobrý, dobrý. A jedem. Krásně. Tohle můžeme nechat a... Jo, že musíte se je ta krajina trošku propracovanější, aspoň tam můžete vidět vesnici, prostě tak opuštěný to tady je. A až vyjedem za Choceň, tak tam je to nádherný třeba. Jenom u Brandýsa na Torlicích chybějí ty. Ty perony. No a oni, u toho Brandy se na Torlici, tam jsou tak nebezpečně daný ty perony, no. Tak jako nejezdí tam ty vlaky 160, ale stejně jsou tam nebezpečný. Nebo nebezpečně daný. Tak. Tak ty by se nás to nemusela ani ptát na to, ne?
na živáka, když máme volno. A jedem na trati prostě, kde je vlakový zabezpečovač a tak většinou se to jen tak neptá. Jež nevím, co jsem to řekl za blbost, kde je vlakový zabezpečovač, no to by nám asi tohle nesvítilo, nebo to by se to jako svítilo, no když si to zapneme. Tak. Ale to je jedno. A jedem. A jedem. Tak tady byly sruby, když tak. Nádhera. Jo, jsem nechtěl. Takhle. Jenom škoda, že tohle to, ale já se zkusím pojít, jestli to nejde nějak přetexturovat, protože jenom tohle, jo, připravte se na stavovačku. Protože tohle to je, není zase tak těžký, dobrý. Přetexturovat jednu tutu, aby to takhle nějak vypadalo. A retro SO fotky mám, takže super, i takhle zepředu krásně, takže v pohodě. Tak tady hodíme výběh na tu stahovačku. Dobrý, nesvítí. No i když vlastně, kdyby svítila, tak se stejně očekává 80 zase. Jo, protože jsme už chodní, no tak. No skoro v chodní. Tak, krása, takhle. A kam můžeme se připravovat na přistání do chocně. No, nádhera. Je vlastně 80, ne to. Ne 100, nevím, jak mi napadlo 100, ale to je jedno. Tak, trošku se nám to zasekává, ale tak to se načítá ta krajina. Očekává 60, ok, no. Tak ale teď tady můžeme jít těch 80. Což je super. Nevím, proč jsem se to nenastavil, prostě nedal do editoru a nenastavil, abych to měl rovně, tu cestu. No ano. Chybama se člověk učí, tak třeba příště už to bude lepší. Mě by zajímalo, kde je ta 60. Není to až tam jakoby na konci. Možná, že jo. Už stejně jedem skoro 60, takže to je jedno. Protože tady pojedeme do 80-kový výhybky a tam pak to bude na konci až. Ej, asi jo. Ne, tady je ta 60, jo. 60 a očekávají 60, ok. Jo, ještě na nedostatečnou zábrznou vzdálenost. Očekávají 60. To je super. To je hodně dobrý. Tak, super, tady zapneme tohleto. Pomalu jízdu. Takhle pomalinku začneme brzdit. Kam pomalinku. O, já zase nevidím. Takhle si to trošku dáme, abych teď viděl na ty polohy nějak. Už to krásně zaslo, takže tam máme takovou rezervu. Takhle trošku zabrzdíme v ostře a pak to povolíme. Že to bude úplně super. A jo, myslím si, že to bylo dobrý. Zabrzdíme parkovací brzdou. Tady bohužel nejdu nabrat lidi, takže... Takže tak. Takže tak, F12, dobrý. Za chvilku odjíždíme, protože máme zpoždění, tak ať jako chvilku jedem, tak ať jako, ať ten díl zase nemá hodinu, že? No a kdyby měl hodinu, tak asi tady ukončíme to jako nějakým střihu a příštím díle to dojedeme asi nejspíš. Takže můžete si těšit, když tak, kdybych to tady nějak stříhal na další, brzo další díl. Tak, okay. Tak, ale teď se rozjedeme na ruku, takže já tohle můžu vlastně vypnout. Tak, škoda, že tady nejdu dělat ani jakože nějaký to, prostě ten, víte co, myslím, průvočí. Jo. Průvočí. Jedem trošku, jo, ještě tomu dáme. Takhle krásně, dobrý, tady už bych to nechal. Ampermetr by měl maximálně k této ručičce, nebo maximálně do svislý polohy. Tak 60 a volno. OK. Jedem. Pendolino očekávají 140 a my očekávají 110. OK, no. No to je docela rozdíl, když my můžeme 140, když Pendolino může 140 a my jenom 110. Jo, tady si vyfotíme nějaký náhled určitě. A možná ve Photoshopu tomu, doděláme jakože tu.
upravím. To je ESO 499 takhle. Tak tady můžeme těch 110, ať to jako ještě nějak rozjedeme vůbec. A jedem. Na těch 110 bychom to mohli rozjet a pak tam v údolí Tichý Orlice prostě zapneme AVVčko, ARRko, nastavíme tam 85 a pak 80, a bude to. Očekávě 85 nebo 80, ale on tam bude 85, takže v pohodě. Ještě. Jež to trvá, než to schodí se. Tu kolikátka tady je 110, dobrý. Jsi říkal, že to nějak jako nás ten oblouk nějak jako hodně docela vymrštil. Tak 85, už jedem, tak zapneme tady automatiku. 80 tady, dáme tam takhle. Čekejte. Sám tref, takhle, takhle. A zapneme. Automatiku zapneme, automatika zapnutá, takže super. Tak, a jedem. Jej. Takhle, necháme tam těch 80, moc to udrží. Tak, super. Ono to stejně bude přesahovat, takže to je skoro jedno. Žem o jedno plusko, takhle víc. Tak ty tady bude Brandeis na Tordici, ne Brandeis na Tordici, samozřejmě ne Brandeis. Tak. A my jedem. 85, super. No, super. Tak tenhle zvuk nechci poslouchat zrovna, jak si vyměňují vyšší a nižší zvuky, nebo já nevím, jak bych to jinak řekl, prostě. Víte, co myslím. Tak, co pak to tady máme? O, nic nebliká, takže nic. Je to diagnostika, že možná je lepší, počkej, tak když si takhle rozsvítíme, tak a jak jsem. Možná hodně z vás ani neví, že to tady je, ale je to tady takhle, já jsem to ani taky nevěděl třeba, jsem to dozvěděl až po nějakého videa, sice když už to vyšlo, tak jsem to věděl, ale, nebo když už to vyšlo, tak jsem to asi nějak týden nevěděl, pak už jsem to věděl, takže v pohodě. Tak tady vyjíždíme do Brandeisa na Tordici, ale třeba tady ta krajina je docela hezká. Jenom bych tady dal možná jiný stromy, tyhle se mi tady, takový ty světle zelený se mi tady moc nelíbí. Třeba dáme ty vzadu, ty jsou hezký už, tady ty. Třeba takhle, jak je to smíšený, tak je to hezký, ale tyhle ty prostě takhle samotný se mi to moc nelíbí. Jo, jsem náročný, no. Tak tady by měly být takhle perony a chyby tady nějak prostě. No, prostě nějak tady chyby. A určitě to znáte z Mstose, jak jsme tady jeli, takže pohoda. Takže jo, bych tady mohl dát jízdu. Ať jedeme. Tady naštěstí v Ústí na Tordici není pomalá jízda, takže další zpoždění nebude. Což je super. Jo, tady má vlastně tohle mapa, tak se můžeme podívat na ní. Já vím, jako vím, kde jsme, jo, ale. No, zhruba prostě v polovině. Tak, tady pak ještě, co tady je? Svitavy, no. Tak jenom, že já nevím, jak je to daleko, že bychom tam dali až do, ono to je docela, dost je vlastně směr na to, na Brno. Jestli to říkám, jo, tady je vlastně směr na Olomouc, tady je na Brno. Svitavy jsou směrem na Brno, nečekaně. Nečekaně. Tak. Super. Tady teď nevím, jestli jsou nějaký šatouši v tomhle bezpráví. Jakože teď mi se v tomhle úseku, já tomu říkám prostě bezprávě, no prostě údolí Tichý Orlice. Myslím, že ani ne, snad. Myslím, že ne, no. Dobrý, tak už to nebudem řešit, nebudu říkat furt myslím, že ne a jedem. Tak, nemáme nohy. A co kdybychom se dívali takhle? A tady si dali zrcadlo, ne, radši ne. Co na mě to napadá? Dáme si tam zrcadlo a bude to, nebo vodu si tam dáme, to se taky krásně leskne. Tak, nádhera. Lokomotiva nám trochu repuje. Tak můžeme dát jízdu, ano, nechám to na těch 80 krásně, tady 80 v pohodě. A jedem. Tady teď jezdí siťáci jako osobáci, takže a ty mají dokonce AVVčko, nebo dokonce nečekaně
a VVčko, že jo, takže ty to mají úplně v pohodě. Očekávej, nebo já nevím, jak se to přesně teda jmenuje tohle, jo. Já tomu vždycky říkám očekávej stanici, nebo spíš zastávku v tomhle případě. No, asi se tak, nebo prostě předvěst před zastávku. No a prostě očekávej zastávku. Nebo stanici, ale v tomhle případě teda zastávku a v tomhle případě bezpráví. Tak. Nádhera. Tak jo, fakt to retro ESO, bomba. Bomba, bomba, bomba. Jo, ty lesy tady ten nádherný naproti nám. S tím to musíme pak nějak vyfotit. Jo, s retro ESOem, to je nádhera, krásně tady jet. Bezpráví. A pak to vyfotíme ještě s tou cedulí bezpráví, to musí být taky. To by bylo taky. To by bylo taky super, nebo to bude super. Vlastně ne bylo, ale bude. Tak ještě takhle, třeba se závorama. Super. Tak tady je ta cedule krásně. A v pozadí budou krásný ty stromy. Super. Nádhera, nádhera. Už myslím, že fotit nemusíme. Už máme na fotíno dost. Jinak tenhle úsek, jak jsem říkal, už jo, tady je někde ten hop, ne? Počkejte, ještě já to pak neřeknu. Jo, tak to je tady před tím mostem, se podívejte. Tady za chvilku úplně hrozně klesnem. Tady můžete vidět ten hop, jo. 3, 2, 1, teď. Bum. To je úplně takový divný, jo, když se podíváte třeba na tenhle vagon, jak je takhle. Uj, dolů a nahoru. Jo, je to takový divný. Tak. No, jinak tenhle úsek, jak jsem teda říkal, musíte se, nebo spíš v Open Rails, tak tenhle úsek zmizí, bezpráví, zastávka bude zrušeno a Brandýs na Torcí se stane zastávkou. Už to nebude stanice, ale zastávka. No, i když ona to byla stejně zastávka, protože tam rychlíky nezastavovali, ale prostě takhle. Prostě už to bude zastávka, něco jako třeba bezpráví. Ale bezpráví už bude zrušeno. A povede se tady skoro rovně tunelama. Takže takhle. Jinak já se tak hrozně těším, až udělají někdy, teda jestli někdy udělají ten Train Simulator Multiplayer. Ne, to jsem Multiplayer, ale Train Simulator Multiplayer. Protože to bude něco bombastického. Takhle. Role tu si stáhneme trošku. Se mi líbí ten stín tady na tom stanovišti, jak se stejně hejbe. Tak, no to není jenom u týhle lokomotivy, ne, to je třeba i u jiných, ale stejně je to nádherný. Tak. Jo, myslím, že budete na to se koukat. A možná by to mohlo být i v jednom díle, uvidím ještě. Tak. Co je tady pod... Jo, tady tohle pod... Víte, co mě napadlo, že bychom si mohli dát asi úskoro schodku, co vy na to? No to mi můžete napsat do komentářů. V komentářů mi napište, s čím byste chtěli jet. A úskoro schodku bychom si mohli dát, nebo nějaký diesel. Nebo nějaký diesel. A takhle. A takhle, tak. Tady je stavovačka, nebo bude. Ne, je, ale bude krásně zaslíná vestidlo, teda ne pro nás, ale to je jedno. Takhle krásně si to zrychlíme na těch 85. Ať to jede. A jedem, jedem. Jo, tohle taky docela hezky ještě. Si jsem řekl, že už bylo tam asi nějaká sezdovka nebo něco. Nebo tam nejsou prostě naschvál ty stromy. Ale tak to už není můj problém, že jo. Jestli tam je sezdovka nebo ne. O, už není můj problém. Tak. Nesvítí, super. Což je super. Tak, sice nevím, proč tady sakra bylo stání sběrače a vypni proud, tak stánu sběrače, tím se mi vypne i proud, jo. To nepochopím tady, který dofoukáme ty brzdy, nebo tlak v potrubí. Aby se nám to pak nemuselo dofoukávat, někde ve stanici nemusel to dělat tramvaj, jo. Tak. A tady je taky takový nedodělaný, ale dejme tomu. Dejme tomu, že docela dobrý. Tak, můžeme vypnout, už je to na 10 barech, což je dobrý. Může kolovat auta se třeba tlakuje na 2 bary. To není špatný. Já teď se nám to trošku seká, tak se koukneme takhle nahoru, jedna nám to krásně na 50 fps. Tak. Takhle houkneme na věž tady, takhle pozdravíme. Tak. A my bychom mohli brzdit, co?
No tak jako mohli bychom, ale jako já myslím ani, že ne. Kašlem na to, jedeme až dál. Tak jak by to asi vypadalo, že kdybychom prostě projeli. Ty lidi by jenom koukali, what? A já potřebuji do Český Třeboj, mám tam třeba do školy, že jo, nebo do práce a prostě vlak nestaví. Prostě vlak kašle na vás, nebo strojvedoucí spíš vlak ne. Takhle si pohrajeme trošku s tu dynamickou brzdu, ať nebrzdíme úplně mega ostře, ať protože nám ještě svítí pomalá jízda. Už zasla. Tak, super. Jak krásně. Budeme se rozjíždět na ruku, takže tohle můžeme vypnout. Tak, povolíme brzdu, ať to necukne. No, nádhera. Zvedneme přední sběrač. Tak, takhle, ne shift plus P, ale normálně takhle jenom. Tak vlastně jsme ani nemuseli zvedat, protože za chvilku jedeme, jo, ale dejme tomu jen tak pro okrasu. Ještě to retro je tak nádherný. Nádhera, nádhera. Jo, tady můžeme vlastně otevřít ty dveře, což je super. Tak. Nádhera, tak můžeme vypnout ventilátory. Které si budou. Jo, už se vypli. Ještě tak to se dělá shift plus E, anebo pak v kabině se to dělá. To vám pak ukážu a myslím, že to víte všichni. Tak počkáme jenom na průvočího, spíš na dveře teda, ale dejme tomu, že průvočího. Dělej. Dělej nebo odjedu s otevřenýma dveřma. To by bylo zajímavý teda, jako kdybychom odjeli s otevřenýma dveřma. Tak, tady já myslím, že můžeme odbrzdit takhle a když tak tady jsou ty ventilátory. Tak, můžeme se podívat. Již proč se nezavírají ty dveře jako? Jsem zase otevřel na nějak... Jo, už se zavřeli, dobrý. Já jsem se lidi, že jsem je nějak otevřel na nějakou extrémně dlouhou dobu, třeba je na to, když podržíte díl klávesu, tak se otevřou prostě díl. Nebo nějak takhle. A jedem. Jinak třeba, když můžete, když mě vidíte na Steamu, že hraju třeba Train Simulator, tak mě můžete klidně pozdravit do videa, jakože mi napíšete zprávu, že mě pozdravíte do videa. A třeba, když budu natáčet, tak vás zmíním ve videu. Tak, což by pro vás mohlo být super. Tak, stane přední sběrač. Na to jsme málem zapomněli, ale dejme tomu. Dobrý, dobrý. Tak, nádhera. A jedem. Že bychom jeli dole toho hradu. Ne, nepojedem dole toho hradu. Takový blbosti mě napadají, sakra. Tak, a jedem. Už mě napadají takový blbosti, že pojedem dole toho hradu. Ale třeba usí na Torlici, ať se zrekonstruuje, na to se hrozně těším. Na tam tu rekonstrukci bezpráví, prostě tý tratě, na to se vůbec netěším, ale na tohle se těším, až to tady zrekonstruují. Vlastně až to bude i tady v Train Simulatoru. Protože to bude něco superovýho a bude se tady mocit krásně rychle a nebude tady tenhle prudký oblouk. A konečně myslím to se, nebo v tom Open Rails, prostě na trati 321 nebude pomalá jízda. Jako mě to nevadí, ale vždycky to nážene hrozný zpoždění. A většinou se tam jezdí na přivolávačku, takže 30, že jo. Což je super. No, kdyby se tam jezdil na přivolávačku, tak se tam může 40, ale kdyby že tam je. Ježmar, bebe. Já jsem hrozně ukecanej. Kdyby se tam jezdil na přivolávačku, tak se tam může jezdit 40, ale teď tam se jezdí na stůj a přivolávací návěs, vlastně se tak jmenuje. A to se může jezdit maximálně 30 km. Tak a jedem 100. 40. Tak, tak můžeme zapnout automatiku. A jdem. Tak, hop, potvrdíme ještě takhle. A už to může zrychlovat, ještě ne? Jo, dobrý, teď už. Dobrý, dobrý. Nádherný retro SO, nádherný. Počkejte, zapneme si větrák. Protože v létě je vedro, že jo, tak... Teď si nezapnu větrák, krásný. Krásně se nám točí. Tak. A jedem. A jedem, jedem. Ať jsme v Český Třeboví co nejdýl. Jasně, ať jsme v Český Třeboví co nejdýl. Nejblíž samozřejmě jsem chtěl říct. Jinak když jsem taky tuhle lokomotivu, když byla ta úplně beta, první týhle lokomotivy, tak já jsem se o lokomotivy vůbec jakože nějak moc nezajímal, jsem se toho stáhnul, že jo. A tak samozřejmě jsem věděl, že tohle bude bombastický, tak jsem si říkal, proč je tady sakra houkačka? Jako to vždycky se strojvedoucí vždycky jako natahuje, ať může zahoukat třeba. Jakože je divný, že používá jenom píštělu, že jo. A oni jsou vlastně houkačka a pískování je tady pak ještě na podlaze, na pedálech.
což je taky super. Tak. Jedem, jedem. Co to trošili linku seká, tady ty markery. Jsou dobrý, nebo myslím, že to marker se tak jmenuje. V editoru, myslím. Tak, super. To trošku seká. Tak se omlouvám, ale tady ta česká třeba to je docela pak náročnější. Tak. Jež, to jsou zvuky tohle. Dobrý, to už je v pohodě, ale... Čeká, víš, 120, no tak tohle vypneme. Hodíme tam 120. Hodíme tam 120 korun. A můžeme brzdit. Hodíme tam 120 korun a můžeme brzdit. Tak a brzdíme. 120 myslím na konci mostu tohodle. Jo, já se omlouvám, tady mi to píše Missing Textures, ale fakt nevím, jako kde se ten most dá sehnat. Tady to pod tím mostem, tady to. Teda pod tím mostem, pod těma kolejnicema. Tak tady stavačka, to vím. To vím. Takže... Tak, super. 90 očekávej, OK. To se neboj. Tak, já tady hodím 80 teď. Takhle. Takhle. Dobrý, 90 tam je. Tak, a jedem. Tak stáhneme, tady se stavuje většinou sběr. Nestavuju. Je tady 90 skra. Brzdí. Dobrý. Dejme tomu. Tak, můžeme dát na jízdu. A jedem. Tak se dívám, že se nestavuje sběrač, protože většinou se tady stavuje. Toto retro ESO, prostě to je jako nezvyk v tom Train Simulatoru mít retro ESO. Si tak vlastně uvědomuji, proč jsem vám na začátek dělal s tím takový tajnosti, že jsem vám to neukazoval. Když stejně vy ho vidíte v náhledu, jo, videa. No, to je jedno. Tak a menší detail, menší. Nebo že bych vám tam dal třeba otazník. Ne, to vám neudělám. No, to mě nenapadlo. Nebo nenapadlo, no, to je jedno. Traktor, který zmizel. Čarovný traktor. Očekávám 40, jo, nebojím. No, to bude pěkně dlouhý díl. Dejme tomu. Ne Y. Dobrý. 70, jo. Tak dobrý, tak tam hodíme 70. Krásně. Ono nám to krásně zpomalí samo tou tíhou, že jo, nebo spíš gravitační silou nám to zpomalí. A kašlu, já nevím, proč mám vždycky tendenci dávat na R. Jo, my tady máme ale 40, jo. Takže my bychom mohli trošku brzdit. Tyjo, takový ostý brzdění, cože? To dokáže, jo. No tak jako já se nedivím, že to dokáže, ale píš, že to bylo docela ostrý, jakože na to, že jsme tam měli, a tak my jsme měli dynamiku, takže to je jasný. Tak. No prostě dynamika je ostrá. Ježiš, teď to bude živáka furt, my musíme furt držet skoro živáka, protože tady má jeden proti stůj, takže nás bude furt to. Tak, takže nás bude furt vyzývat jako, halo, jsi tady? Jedeš proti stůj, jo, kdyby jsi to neuvědomil. Ne, já si nevidím to na tom opakovači. Tak, super. O, že nás podle mě ani nás nechce vyzývat, cože to se divím. Sice teď jsem to zmáčil, no, před chvilkou, ale... Stejně. I když vlastně tenhle díl asi vydám celý, protože si to zasloužíte, jako dlouho nebyl Train Simulator, tak si zasloužíte mít po delší době trošku delší díl Train Simulatoru. Tak. Vlastně jo, já vím, proč to vede do Brna. Přes Svitavy, protože to je PBO. Pardubic, nebo Praha, Brno, Olomouc. Jo. Nečekaně. Tak. Angličák, krásně, vyhybka, která zasahuje do toho. Nejdem do toho, počkejte, já jsem připravil. Ne, dobrý. Já jsem se jenom lekl, aby jsme nejeli do toho Šturcu, tak jsem měl radši ruku už na rychlo brzdě. Tak. Super. No a my jsme se dali s krásným retro SM. Tak. Tady končíme, takže za chvilku nás to vykopne. Takže jestli se vám ten díl líbil, tak určitě dejte like, jestli si chcete tohleto retro ESO stáhnout. Já jsem si nedal pomalu jízdu, takže nevím, jestli tam už jsme. Stáhnout, tak se podívejte do popisku videa.
jestli tam to Retro SO je, tak jsem vám ho tam dal, a jestli tam není prostě, tak jsem vám ho tam nedal. Tak, ale uvidím a myslím, že vám ho tam nejspíš dám. Tak. Tak, super. Otevřeme dveře. Tohle schodíme. Vypneme ho. Ať furt... Takhle, hop. Neutrál. Vypneme světla. Super. Tak jo, super. Nevíte co? Ne, já jsem to odkliknul, už to jsem nechtěl. No takže, jestli se vám tohle video líbilo, určitě dejte like. Jestli chcete, aby vám přišla zpráva, když nahraju další video, určitě dejte odběr neboli subscribe. A já nebo napište nějaký komentář, buď to ke mně nebo ke hře. A napište třeba, co bychom si mohli zajet příště. Mějte se a ahoj.